Ježiši Kriste, oni to hrotě kvůli jedný vteřině, to si dělají prdel, ty vole. Tak si to zopakujem. Jedna. Sporto. Ještě jednou. Tak jsme první, a co? Tak jsme první, a co? Měru ještě zatleteska tam. Sporto! Tak slova. Čekej. Dobrý už.
Jedem! 4, 3, 2, 1, Spartanská krev! Komu je nám život? Pro vítězství uděláme! Co je v našich silách? Vidíš, že by někdo šel dolů?